You're listening to Exit Sounds with Richard Reynolds. Tak vás po 14 dnech vítám zpátky u radio show s názvem Exit Sounds. V pořadí je to už 10. vydání. Miles se omlouvá, dorazí o něco později, protože v Praze dneska sněžilo, takže je kalamita. Napadly asi 2 cm, tak už nikdo nejezdí včas. Abych to vysvětlil to propojení, můžu, že jo, Milesy? Jo, jinak už jsem tady, jo. Jo, Miles už tady, já jsem na něj zapomněl. Tak jdeme na Milesův set, jeho první písnička. Už je to tady tady zás, já úplně se slyším, jak to zní trapně, normálně, já si ty sluchátka sundám. To je jak Šlágr TV, ty. Jo, no. You're listening to Exit Sounds with Richard Reynolds.